Hokejisté Mladé Boleslavy dosud prohráli na domácím ledě v základní hrací době jen jednou, když v 15. kole podlehli Kadani těsně 0-1. V rámci 41. kola to ale boleslavští soupeřovi ze severu Čech oplatili, když zvítězili 3-0. Dvěma góly přispěl nejlepší střelec mužstva Tomáš Nouza. Zbylou branku vstřelil Jarůšek. Kadaň hraje hokej, který nám moc nevyhovuje. Oni hrajou hodně fyzický hokej a už to bylo vidět v tom prvním zápase, že se na gol hrozně nadřeme, takže já jsem hrozně rád, že jsme vyhráli. My jsme věděli, že hrajou dobře, nám se jde nám to proti ním stuhá malinko, ale chtěli jsme dát rychle nějaký gól, se nepovedlo, ale uhráli jsme to a to je důležité. Bruslaři mají v čele tabulky stále 15-bodový náskok a i kdyby všechna zbývající utkání základní části prohráli, mají již nyní jistotu účasti v play-off. My takhle nepřemýšlíme, tak play-off my chceme vyhrát soutěž, my chceme být první a pak uvidíme, pak chceme vyhrát play-off a pak baráž. A my jedeme pořád stejně, my víme, že tohle je začátek pro nás sezóny, pro nás ta sezóna začíná až po 52. kole play-off a doufejme, že baráž a uvidíme, jak to dopadne. Příští utkání odehraje Mladá Boleslav ve středu 22. ledna v Litoměřicích. David Klesa, 1. Boleslavská.